Toto video vám přináší AppGallery. Dnes máte poslední možnost, kdy využít speciální Black Friday akci, kterou si pro vás připravili v AppGallery. Exkluzivně dnes máte možnost získat 25% cashback akci v podobě Huawei Points na první tři nákupy v AppGallery. Jeden Huawei Point rovná se jedna ku jedné vaší lokální měně. Připojte se na AppGallery Discord, kde se můžete optat na vše nejasné a také, ať máte informace o každé nadcházející akci jako první. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se opět podíváme na líknutý novinky a podíváme se na to, co můžeme čekat v dohledné době nebo v nějakých nadcházejících pečích. Ještě rychle, než se pustíme do videjka jako takovýho, tak bych rád připomenul, že dneska je poslední den, kdy můžete na mém e-shopu využít černou dopravu, což je event pro dopravu zdarma. Už je klíčko po Česku, nějaký 4 Ečka, 4,5 Ečka dopravy na Slovensko, takže pokud chcete vyzkoušet návleky nebo nějaký jiný Touch Gear produkt, tak do Vánoc pravděpodobně nebude lepší příležitost, jak ušetřit. Takže to by bylo jenom takhle, touchgear.cz, my už jdeme na to videjko. Opět budu čerpat z novinek, budu čerpat z novinek na našem komunitním Discordu, na který odkaz naleznete v popisu videa, případně v informací o kanálu, tam je taky prolinkovaný, v sekci novinky. Takže jdeme na to. Po, myslím si, že nějakých pěti letech, co máme ve hře kamufláže, protože vy, co nepamatujete, tak kamufláže nebyly ve hře od začátku, kamufláže přišly někdy až v roce 2016. Po nějakých šesti letech, co máme ve hře kamufláže, máme novou kamufláž za prémiový účet. Bude vypadat takhle, vypadá se, myslím výrazně líp než ta původní, jenom s tím blitzlogem bez žádné textury. Něco, co třeba trošku víc ocení hráči, kteří mají prémiový účet, třeba jenom výjimečně, nemají ho pořád, protože my co máme prémiový účet pořád. Položme si ruku na srdce, kdo z nás používá kamo za prémiový účet. Tady to už aspoň trošičku dává smysl používat, protože nevypadá tak strašně. Takže asi tohleto se dá říct plus. Budeme tady mít tři PBR tanky v nadcházející meči. Konečně po letech tady budeme mít PBR PDB, který vypadá moc pěkně. Povedlo se jim to PBR. Budeme mít PBR Léva a budeme mít PBR IS-3. Všechny ty tanky mají fakt actually pěkný PBR remodely. Hlavně teda to PDB, to se mi fakt jako vysloveně extrémně líbí. Samozřejmě společně s PBR remodelama to nese i actual armor remodel, protože je to prostě nový model tanku. Léve bude mít velmi, velmi zajímavý armor na vrchním plátu a na věži. Celkově léve bude o dost tvrdší a ten stroj bude o dost víc viable. A fakt, když se podíváte na ten armor, tady ten prostřední screen je APCR kos je strojky, což je gold, který má nějakých, a teď nechci kecat, 260, 270, ne, něco takového. Ten léve je červený. Léve má 8 stupňů deprese, velmi dobrý dělo, to znamená v tom Haldownu bude schopný sustainout vodost víc a léve reálně rozhodně nebude špatný stroj po PBR a je strojka tam ten armor teda není zdaleka tak dobrý vidíte jak si léve bez problému poradí s, s tou štikou ovšem třeba proti lightweightovi, což je ekvivalent, dá se říct nízkých penetrací na dělech prostě proti metkám a lightům ta je strojka bude schopná celkem ocinkat, ale u té IS-3 uh, je to PBR spíš kosmetická záležitost, není to vysloveně jako u toho léva, že vám to opraví pancíř v úzovkách. No a PDB, uh, můžeme vidět, že PDB uh, bude mít taky rozhodně uh, o dost lepší armor, a to převážně na, na té věži, nahoře vidíme uh, pohled z 268, dole vidíme pohled z Vickersa, uh, Vickers AP, což znamená 240 až 50 pene, uh, klasická pene většiny desítkových medic a něk uh, některých hevin, bude mít problém probít vrchní část uh, PDB. Tady tady nahoře, tady vidíte, že se to začíná červenat. Což bude bustit ještě to, že vy když zvednete dělo, protože PDB má oscilační věž, vy, když zvednete dělo, tak se tady ty plošky ještě víc naúhlují. To znamená, že pokud vám bude enemák, pokud vy budete v PDB, a bude vám enemák mířit sem na ty vrchní části, což jde poznat podle toho, kam to dělo míří, tak vy zvednete dělo a tím pádem tady na nauhlujete víc ty plošky, to znamená, že by PDBčko mělo teoreticky víc bouncovat. PDBčko v peči 9.1 dostávalo nejen teda čtvrtý náboj v zásobníku a nerf gun handlingu, ale taky na nerf armoru a myslím si, že ten armor bude do jistý míry s tím PBR vrácený, protože vrchní plát bude takřka autobounce, vidíte, že ani Heat, ani AP 268, což je stroj, který má velmi, velmi dobrou pene, nemá ani náhodou na ten vrchní plát. A i na té věže jsou tady nějaký červený spoty. Takže na to jsem opravdu uh, hodně, hodně zvědavý. Uh, PDB v PBR nejenže bude krásný, ale bude extrémně dobrý. Uh, Tady máme i ty změny armoru v číslech a celkově nějaký jiný rebalance, takže si to můžeme rychle, rychleji projet. Já tady vypnu webku, ať tu nepřekáží. Léve bude mít lepší armor na vrchním plátu o 25 mm na spodním plátu, a.k.a. i na vaně, plus 10 mm. Na věži bude buffle armor kolem mantletu, někde tady v těchto těch místech, to znamená, ta věž má teďka efektivku, tady se píše 330 mm, ale to záleží na tom, kam vlastně konkrétně v tu chvíli míříte. A bude bufflá i, budou bufflý i boky věže. To znamená, už nepůjde lévé střílet sem kolem mantletu, případně takhle kolem toho za oblední, když začne otáčet věž. Pane tady opět uh, buffy armoru. Uh, co se týče, tohle to je, tohle jsou asi takový ty jako nominální čísla, co nám ukazuje hra. Ne, upper lower plate, já jsem slepý. Vrchní plát, Uh, od 24mm buff, tady od 10mm buff a tady od 40mm buff. Uh, moc nerozumím tady těm číslům, co je co. Není to tady napsaný úplně uh, intuitivně. Uh, pak nám tady teda, jako píšou, že vrchní část věže bude nerfnutá ze 150 na 140mm, což je zajímavý, uh, protože tady to vypadá právě, že ten armor bude uh, víc fungovat na té vrchní části té věže, Uh, takže pravděpodobně uh, nás jediný, nebo to, co bude rozhodovat potom, bude praxe. Jak se ty stroje budou chovat v praxi, jak bude fungovat ten armor. Máme tady i několik dalších změn. Uh, Jacht Panther VKD, Panther, Panther 2, Jacht Panther 2 a Jachtigr, uh, dostanou Buffley motor o 150 koní, což je naprosto huge. Reálně 150 koní je fakt hrozně velký buff a ty stroje budou o dost, o dost pohyblivější. Uh, 50 uh, E50 dostane stejný buff, protože její stokový motor je topový motor na těle těch tancích. Moods dostane uh, zajímavý buffy, uh, dostane buffy gun handlingu a dostane 100 HP navíc, což je rozhodně příjemný. 95 E2, americký osmičkový metko, který je takové, je taková slátanina petna a já nevím čeho všeho, uh, dostane lepší reload o půl sekundy uh, a opět trošičku lepší horsepower. KV1 dostane plus 100 HP na topový turetě, plus silnější pancíř kolem gunmantletu, plus trošičku rychlí, rychlejší otáčení, KV4 dostane lepší DPM a gun handlingy na stokových dělech, což je, což je, asi, celkem, což je asi celkem zajímavý. Dále potom ještě byla, byly oznámeny buffy typa 62, když se tady podíváme, najdeme si typa 62. Myslím si, že to tady někde bude Improved engine power and higher accuracy. Takže uh, dragon by měl ještě dostat právě taky lepší výkon motoru a lepší chování děla, což je, což je naprosto uh, super. Další věc, kterou má nám VGčko známilo, a ta je celkem hodně zajímavá, celkem dost se na ně těším, budou přepracovaný klany. Všichni víme, jak vypadají klany teďka. Všichni víme, že ty klany jsou mimo klanové eventy a klanovíme se takový, že neúplně nejužitečnější, takhle bych to řekl. A že ten vzhled těch klanových obrazovek už taky neodpovídá tomu designu té hry. To, že na VG reworkne v podstatě celou grafiku klanu. Takhle bude vypadat úvodní stránka klanu. Vidíte tady staty, vidíte tady počet členů, vidíte tady největší odměny, průměrný počet bitev, klanový zásobko a top 3 hráče podle klanových misí. Takže na první pohled bude vidět, kdo je nejaktivnější. Bude předělaný seznam členů. Uh, kde nově, bude to mít opět trošičku jako jiný design, bude tady vidět pozadí, který daný účet má nainstalovaný, klasicky staty, klasický postup v klanových misích atd. Atd. Uh, a tak dále a tak dále. A zajímavý tady příklad klanu, takhle bude vypadat uh, info, informace, infografika, uh, nebo podrobnosti klanu, takhle bych to asi řekl úplně nejpřesněji. Uh, na Steamu... Uh, Probě, pokud se nepletu, tak na Steamu proběhlo nějaký uh, DLC, uh, AKA nějaký balíček, který je dostupný pouze na Steamu, můžete se ho koupit. Uh, já upřímně vůbec nevím, co tam je, úplně mě to minulo tím, že nehrajou uh, na PC, ale uh, stálo by možná za toto čeknout. Taky byl oznámený vánoční event, respektive byla oznámená kolaborace na vánoční event. Letos bude na Vánoce s tou hrou kolaborovat samotný pán. Uh, pan uh, Terminator uh, Arnie Negru uh, bude kolaborovat uh, s Wargamingem, to znamená, že tenhle rok, myslím si, že dvě velké kolaborace, Dr. Disrespect a právě uh, Arnie doporučuju se podívat na ty videa uh, mají fakt pěkný cinematics uh, je to pěkně udělaný videjko uh, uvidíme, jak to bude potom, uh, jak bude ten jeho charakter implementovaný do Blitza na PC VODku, uh, to bude, tam to bude udělan. Předpokládám líp, tam předpokládám, že se budete moc uh, árního vyjezdit jako třeba velitele uh, posádky do tanku. Uh, jsem zvědavý, uh, co s tím VGčkovým vymyslí kolem A uh, Pak, v podstatě už uh, poslední taková věc tady v tomhletom videjku, uh, byly liknutý další tanky. Byla liknutá 5916, což by měl být Tier 6 čínský Tech 3 Light, uh, to znamená tank, z kterého bude začínat nová tanková linie, nová vyskoumatelná linie čínských lightů, na který se uděláme videjko příště. A taky byl líknutý Char Futur 4, což je francouzský devítkový zásobníkový metko, minimálně aspoň na PC vodku, který disponuje dlouhým interklipem, podobně jako třeba Karo. A jsem právě zvědavý, jestli to nebude takový Vanabe Karo playstyle na devítce, ale bude to francouzský zásobník, něco pro mě, těším se na Char Futura. A pak uh, Polak, což bude pravděpodobně, kdo ví, možná to bude nějaký Battle Pass Tank, uh, tady opravdu netuším, uh, no takhle. Tadyhle je psáno, že Battle Pass Tank, ale 5916 je, bude Tech Tank na 99%, protože na PC vodku to je Tech Tree Tank a už tady jsou, uh, už máme i líky těch uh, čínských tanků, ale to si necháme, uh, to si necháme v tom, uh, až v v příštím videu. Podle mě tady chybička bude tady to uh, Battle Pass Tank. Ale to je jenom taková moje domněnka. Jedna z posledních věcí uh, tady v tomto videjku, ne, ne, ne úplně poslední věc, uh, velmi brzy uh, přijdou do shopu bejničky na Astronrex uh, stroj Astronrex uh, osmičkový americký zásobníkový metko se relativně vysokou alfou, s relativně vysokým interklipem velmi dobrou pohyblivostí, ultramalou siluetou bude to asi celkem zajímavý tank. Uvidíme, uh, jaký to budou bedničky, jestli to budou bedničky jenom za kredity, uh, jež, co to malu, uh, jenom za goldy nebo jenom za peníze, uvidíme, jaká tam bude, uh, řekněme, drop chance, ale drop chance bude 5%, jako u každej bedniček. Uh, uvidíme, uvidíme, ten stroj aby mohl být zajímavý, nechci tady slibovat, že ten stroj budu bedničkovat. Nevím jestli to je úplně stroj, který e, nějak mermoucí chci, ale e, až vyjde, až hitne shop, podívám se na nějaký videjka nějakých content creatorů, který ten stroj vybední školy přede mnou. A, a pokud bude dobrý, tak pravděpodobně to udělám taky, ať je nějaký content. Takže tak. Takže tohle tu by byly novinky, které by měly už velmi brzo přijít do hry. A můžete mi do komentářů napsat, co vás zajímá, nebo na co se těšíte nejvíc. Za mě pravděpodobně... Uh, na právě šár Futura, ale ještě víc na uh, PBR Padebéčko. Uh, můj nejhranější, uh, moje nejhranější desítka uh, na hlavním účtu. Uh, dlouhý roky to byla moje nejoblíbenější desítka. Doteď mám Padebéčko extrémně rád. Uh, tak nějak ještě tiše doufám, že by ten stroj někdy mohl dostat třeba pav toho chování dělá a čtyře ran PDB bude naprostej god tank. Takhle to je zatím jenom skoro god tank. Uh, takže tak, napište mi do komentářů váš feedback, doufám, že se vám videjko líbil, doufám, že jste se tu dozvěděli zase něco nového, co jste nevěděli. A v příštím videjku teda můžeme čekat, uh, nebo můžete čekat nějaký leak, nějaký showcase právě té nový čínsky vyskoumatelné linie čínských light. Takže tak, děkuji moc krát, že, že jste koukali a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videjka, nebo streamu, nebo nějakého jiného kontentu. Mějte se a zatím ahoj.